Zdravím diváky, dneska hlavně divačky, zahradníky, zahradnice. Dnesní video bude tady o jahůdkách. Jo, my nějakým způsobem pěstujeme, za stolek jsme se jim nevěnovali. Tady je třeba vidět, že vyhrávají nad tou vegetací, jo, že se tu mají dobře, mají vodu, mají sluníčko jenom takhle k večeru, ale ráno zase jim to svítí, no celý den jim to svítí takhle ze zadu, protože tady je takhle jich. Takže tady se jim fakt jako daří, snaží se rozrůstat všude možně potvory svýho nama. To vidíte, jo, prostě tady je to dobrý a snaží se právě dost. Ale dostaneme se dál, tady na naší zahrádce, kde už se jim zase tolik nedaří. Jo, třeba tady je vidět, že už začíná docela vyhrávat ta tráva. Jo, to vidíte, máme jich tu spousta, jsme jahůdkoví děti, ty to škubou prostě pořád. Tady to mizí, nestihneme nic zamrazit ani zavařit, všechno se sní. No a tady vlastně jahůdky končí. Jo, já jsem vždycky vysadil, tohle jsem sázal, myslím, loni nebo předloni, nechci kecat, právě jsem vzal takový ty úpony, který se ženou ven, jak jsme na ně koukali před chvilkou, ale nějaký ukážu ještě, jestli nějaký najdu, zrovna tady, jak jsme u nich byli. Tohle jsou oni, tyhle ty úpony, takhle se ty jahůdky vlastně šíří, jo, že oni lezou, až to spadne na zem, tak tam ta jahůdka prostě zaklíčí, jo, tady je vidět, já jsem sekal trávu, tak tady je jahůdka už popolezla dál. Tady je další, prostě jo, snaží se takhle se šířej dál, což je jakoby super, že člověk potom má dost těch sazeniček. No a teďkon teda zajdeme na místečko, kde ty jahůdky tak nějak prohrávají. Jinak, jak jsem říkal, jo, tady jsem je sázal asi loni nebo předloni, tak jsem je dával vždycky takhle po zhruba nějakých 15-20 cm od sebe a oni takhle se rozrostli. To samý jsem dělal tady, jo, tady je vidět prostě, že tady se jim daří. Tady se rozrostly hodně, tady už jsou velký. No a jdeme na to, kde to je teda zarostlý nejvíc, tam s tím teďka manželka s miminem bojujou. Tak jsme dál na zahradě a tady jahůdky s trávou prohrávají. Jo, to se loni nevyplelo a teď to vypadá takhle, prostě tady už nejsou skoro vidět. To škoda, protože tady jako dávali hrozně moc jahod, bylo to super, protože sem svítí pomalu od rána, to vidíte, že sluníčko už svítí takhle nějaký 9 hodin, prostě paráda. No a tady manželka s tím chudák bojuje, za to teďkon pleje, jsou to kvanta prostě plný mozaiky, co se vyváží a takhle to dopadá potom. Takže plán je teď takovej, mi jenom přišlo jaký pomoc, plán je takovej, že se ty jahůdky stejně všechny vyndají, tady se do kýble, a celý se to vypleje, zlikviduje a potom ty jahůdky sem budeme zase sázet. Tady je vidět, jo, když to manželka vyplala, taky to není dokonalý, protože nechcete ty jahody poškodit, takže právě jsme se domluvili, že se radši vydoubnou, zasadí se znova, to jim neublíží. No a v podstatě potom rostou až sem. Jo, tady jsme chtěli, aby skončili, tady manželka má už kytičky, vidíte, že stejně ta jahoda potvora zarostla až sem, zase nějakým tím úponem tam přelezla a tady už jsou právě lezou ven ty kytičky. Ty byly taky úplně zarostlý, to tady chudák taky plela. No a aby se nám to neopakovalo, tenhle ten zápas, tak jsme pořídili takovouhle folii, přikrývka pro zabránění růstu plevelu krytí zeminy 1,6×10 metrů. Měli to v akci někde na podzim, už jsem to kupoval. Právě jsem si říkal, že bychom to někdy mohli použít, takže přesně přišel toho čas. Jo, vidíte, takhle přesně to bude, že vlastně my celou tady tu folii natáhneme, nastříháme ji na 3 pásy, jo, 0,5 metr, no 53 cm zhruba to bude, aby jsme toho měli 30 metrů, co nejvíc, protože stejně sem víc dáme, jo, ono tohle to je prostě 20, 40, no, to ten 0,5 metr bude bohatě stačit, takže tady bude natažený ten pás této látky a kde budeme chtít, tak tam si dáme tu jahůdku, že tu látku prohřízneme a jahůdku zasadíme. Ono tu bude mít několik výhod. První je, že se bude zabraňovat právě růstu toho plevelu a té trávy, protože to vlastně do toho neporoste. Druhý je, že ty jahůdky budeme mít tam, kde je chceme mít, jo, že tyhle občas taky lezou až sem taky za obrovníček a podobně. No a třetí, co nám pomůže, tak bude to zabraňovat taky odpaření vody, jo, protože samozřejmě ta půda, když je přikrytá, tak ta voda by se neměla tolik odpařovat. A poslední, co jsem zapomněl říct, tak ještě nám to pomůže s těm jahůdkám, že jim bude ještě víc teplo. Oni mají rádi teplíčko a právě tohleto jim pomůže, že jim bude ještě víc teplo. Koukám, kolik je tady všude těch kamen, to je nekonečný boj. Takže já jdu teďko nastříhat manželce tu folii, ona bude v klidu plejt dál, možná jim pomůže nějaký dítě, uvidíme. Folii mám roztaženou, už jsem si ji připravil na stříhání, teď jsem si naměřil takhle tu 1/3, jsem to musel křídou namalovat, je to docela kus. No se to nezdá, ale fakt je to velký. Je taková docela příjemná. Jsem říkal manželce, že bylo hezký z toho něco ušít, ne? Vidíte, jak je průhledná, taková průsvitná. Jo, ale v tom plavelu by to mělo
stačit k tomu, že ho to zabije. Má teda dvě strany, tohle je taková hrubkovaná, tohle je taková hladší. Kouknu ještě tamhle, jestli tam nepíšou, která je která, ale myslím si, že to bude asi úplně jedno. Jo, takhle vlastně to vypadá na tom obrázku. Jo, tak mě to přerušil hovor, takže takhle vypadá ta folie, jo, když se používá. No a mrkněte, opravdu já to schám od kroku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mělo by to být určitě, je jí fakt jako hodně. Dlouhý je to. No a jdeme teda stříhat. Tady je vidět tou křídu, jak jsem si to naznačil. Takže to ucvaknu, pak ten zbytek dám vejpůl, taky přestříhnu a mohlo by to hrát, aby jsme to mohli použít na ty naše veselý jahodový záhonky. Máme hotovo, vyměna nám pomáhali, mužky to zvládly. Takže příprava, dohromady teda máme 30 metrů, jestli se nepletu, když to bylo 10 a rozdělili jsme to na 3, takže spousta. Akorát tamhle nám to trošku vázne, takže budeme muset chvilku vydržet a za chvíli bude nesnesitelný vedro, to sluníčko dneska jde jako blázen. Po několika hodinách a lítém boji vidíte, že stín už je tady úplně, jsme konečně, no hlavně manželka teda, dopucovala ty jahody. Tady jsou hromady jahod, prostě úplně šílený. A teď samozřejmě to bude o tom dát tam tu folii, udělat ten dírky a do dírek nadat jahody. A jelikož je jich tolik, tak mám trošku obavu, že to tam ani všechno nenadáme. Ale myslím si, že to bude docela dobrý. Manželka si mákla. Já vám za chvilku ukážu, jak to dopadlo, jestli to teda stihneme dneska. Takhle to vypadá připravení. Folie na místě, tak jsme přemýšleli, čím to obsypat. Jo, protože hlínu nemáme, to jsme prostě dali pod to, aby jsme to vůbec naplnili. Takže nakonec jsme vzali písek, který tady taky máme ještě. A zasypali jsme to pískem. Jo, jahodám písek nevadí. Naopak prý v písku dokonce některý i rostou nebo v písečný půdě. Takže si myslím, že budou v pohodě. No a takhle to máme připravený. Jo, víc jsme už dneska nestihli, jsou všichni vyřízený. Já u toho dělal ještě nějaký panely a podobně. Takže takhle připravíno. Zítra prý budou sázet. Ještě se koukneme jak. Jo, vždycky by se to mělo někde vlastně naříznout. A tam se ta sazenička dá, vlastně ta sazenička jediná je venku. Jo. Když to takhle vidím, tak si říkám, že se jich sem zase jako tolik asi nevejde. Uvidíme. Tohle dělali děti, takže evidentně úplně pečliví nebyli, ale tak, co by člověk chtěl po malých dětech. Takže pokračování bude, až zítra přijedu z práce, tak vám natočím, doufám, že už to bude tak nějak všechno zasázený. Jsem zvědavý, jestli se jim to sem všechno vejde, myslím si, že asi ani ne. Uvidíme, necháme se překvapit. Jo, jinak tady původně byl záhon taky kytek právě manželky, proto je tu tenhle ten panel. Ale jahody vyhrávají, chtějí víc jahod, takže jahody dáme sem. A říkal jsem si, když nám nějaký zbydou, ty sazeničky, tak je dáme možná klidně i zvenku za plot, tam se taky zbaští. Takže zatím takhle, zítra pokračujeme. Dneska jsem přijel z práce a takhle manželka zasázela jahůdky. Přijde mi, že jich tam je hrozně málo, ale nejspíš to dělala podle nějakého návodu, kde psali, jak se mají dávat daleko od sebe, aby měli právě dostatek prostoru na to, aby hodně plodili. Tak uvidíme, no, snad to klapne a bude to dobrý. Nevím, zase možná je to až zbytečně moc nařízla, ale hlavně, že tam ty jahůdky budou, snad porostou. Ještě docela dost toho zbývá, ale mám takový podezření, že opravdu zbyde hodně těch sazenic, jo, když vidím, kolik se toho zatím vzdělalo. Takže pak určitě budeme sázet ještě někam jinam. No, není to sranda dneska zahradničit, co si budeme povídat. Dneska se nám konečně umoužilo počasí, takže vám dotočím zbytek tady našeho jahůdkového pole. Tady to končilo, potom několik dní pršelo, takže se nedalo vůbec sázet. Takže ty jahody chudinky v těch nádobách tak nějak napůl začaly hnít, přesto jsme to zkusili. Některý to snad rozdechají, ale některý si myslím, že to jako nezvládli. Jo, takže jsme to rychle zasázeli. Tady je vidět, že se něco chytlo. Něco prostě na tom hůř. Jo, takže to pak dosázíme, oni se pořád množej. Jo, takže nebude to takový problém. Evidentně jim to jako ale svědčit bude. To si myslím, jo, že nebudou zarostlí v tom plevelu.
a budou určitě teda růst. No, tady vidíte opravdu, že některý to nezvládli, ale zase tamhle vidím už lísteček vevnitř, tak možná, že nakonec z těch vnitřků ještě něco vyroste, uvidíme. Ten plevel, ten se snaží za každou cenu, jo, takže bohužel nenechávejte ty sazeničky dlouho, dlouho ve vodě, ono jim to jako dost ubližuje. My jsme tady fakt nemohli, protože jak pršelo, tak to bylo zabitý. Já jsem byl rád, že jsem se pak utrhl, že jsem to tam jeden den naházel. To jsem byl polozmoklej, ale říkal jsem prostě musí, nebo nám s kým úplně všechny. Jo. Jinak ty ostatní, těm se teda daří krásně, tady to je vidět moc hezky. Tyhle ty rostou parádně, jo, nabírají listy. Ty trávy se snaží prostě pořád, ale tady nemají takovou šanci. Takže takhle se nechá udělat zahradnický jahůdkový záhonek. Tady už máme i první kousek červený, no to už možná zítra bude konečně. Jo, určitě by to šlo i líp, ale co si budeme povídat, zase nejsme žádní profíci a myslím si, že takhle je to mnohem lepší, než to tady bylo předtím. Takže takhle malý zahradničení s jahůdkama. Díky, že jste koukali a mějte se.